nezajímala mě vůbec politika. Já jsem řekl, tak já už tady hlídat nebudu, tak všech jsem je bral a odvážel je přes hranice. On byl o pár let starší než já, hezký kluk to byl a hrdina. It was the four of us going. But he said, no snow. If it snows, they can go. And it started snowing. Já byl zamilovaný, ten je mladý kluk ještě, tak zamilovaný. Byl pěkný ještě to bylo, jo, taky. Ale dopadlo to prostě jinak, než se představovali. Chytit bych se byl nenechal v žádném případě. Do you think Hasil was a hero? Yes, I do. To me, he saved my life. Že se převedu, pomůžu, prostě, nacit. To nebylo žádné rozmyšlení, nějaký velký, samozřejmá věc. Jo.